Z minulých dílů pořadu Amerika hledá top modelku, zatímco Jade dál zkoumala Ginin výkon. Nikdo nebude chtít nevýraznou americkou top modelku. Její neočekávaná změna otřásla její sebejistotou. Víš, co je teď v časopisech? Dlouhé vlasy. A když teplota klesla, Chci, abyste se vcítili do tohoto prostředí. tlak stoupal Tvá tvář byla tak nějak prázdná. a Wendy stuhla. Trochu víc citu. A porodci teď vidí spoustu potenciálu. Neviděli však ten potenciál vložený do fotky. A poslali jsme ji domů. Zbývá 11 dívek. Která bude vyřazena tentokrát? Televize Prima uvádí Amerika hledá top modelku. Dívka, která políbila Švába. Když už nás tam nahoře bylo jen 5. Bylo to příšerné. Jo, říkala jsem Jade, ty tady Jo, já zůstaneš. V taky. očích měla výraz ty mrcho. Věděli jsme, že Jade bude mezi posledníma 2, protože to věčně vypadá, jako by se před porotou pořád jen vymlouvala. Bylo to taky, myslím, tím očním make-upem byl moc... To nejde, nemůžeš si stěžovat, o tomhle prostě modeling je. Tohle není vtip. Potila jsem se, připadala jsem si tam jako vymazaná. Je to ponižující místo. Musíme být ještě lepší. Musíme být čím dál lepší. Slyšela jsem to? Tohle je odporné. Všechny tu žijeme jako prasata. Ví, jak se ti dostat pod kůži. Nevím, čím jsi v životě prošla, ale... Nic moc. Až prožiješ pár pořádných otřesů, posílí tě to. Daniel je hodná holka, pomáhá mi a snaží se mě utěšit. Ona je prostě fakt moc milá. V životě jsem si prošla peklem. Myslím, že jsem vždycky byla naivní, věřila jsem lidem. Neměň to, kým si, ale dávej si pozor. Snažím se Ginu povzbudit. Nevadí mi, že za mnou chodí pro radu, ale Daniel taky potřebuje svůj prostor. Musím jít spát. Půjdu s tebou. To nemusíš. Půjdu s tebou, až budeš hotová. Čekáš na sprchu? Jo. Můžu se na tebe dívat? Cože? Ne, nebude se na mě dívat při sprchování, nejsem na to zvyklá. Půjdeš hned? Jo. Půjdu s tebou. Myslím, že je jí se mnou až moc dobře. Sakra, nechtěla jsem, aby za mnou přišla do postele. Tak hele, kdykoliv ti poradím, ale nezasahuj do mého prostoru. Tyra píše. Pozor, vlaky se mohou srazit. Kdo bude ve výhodě? Vlaky... Buch, buch, buch. Okamžitě jsme věděli, že budeme předvádět na molu. Musím jim ukázat a to hned, že to zvládnu. Jak to jde, holky? Říkám si, ano, Molo. Chci, aby mě Jay posuzoval, abych byla ještě lepší. Tak jo, holky, teď po vás chci, abyste vylezli na to pódium a ukázali mi, co ve vás je. Musíte být schopné přilnout k molu. Pokud neumíte přilnout k molu, budete vypadat odporně. Teď běžte tamhle a vyberte si boty. Furondo, pevnější držení těla. Jo, máš snad levou ruku přišroubovanou k tělu. Dobře, Molly Sue, skandální, musíš být báječná, děláš krátké, trochu těžké kroky a pak to vypadá, že jdeš stěžka. Leslie? Holka. O, dítě. Potřebuju, abys držela tělo, ne takhle. Ale takhle, Neno, odhoď stud, přidej, chci vidět trochu víc toho afrického ohně. Brooke, chci pyšný krok. Sáro, nepochoduj, kráčej. Byla jsem nervózní a měla stuhlé nohy, takže to nebyl zrovna nejlepší začátek. Sára je vysoká. Na těch podpatcích vypadá na 2 metry. Zdála se být trochu vystresovaná. Joni, důrazněji.
U tebe zjišťuju jednu věc, Joni, a to, že vůbec necítíš rytmus hudby. Gino, důrazněji. Skoro jako by chtěla uhnout nějaké ráně. Myslím, že Gina má sebevědomí tak na 45%, což není ze 100 zrovna moc. Daniel, trochu víc ohně, chci spálit dům. Jade, mám pocit, že se držíš zpátky. Neviděl jsem ten oheň, Carrie. Nikdy jsem nechodila pomalu a když mě na poprvé hodnotil Jay, tak to bylo děsivé. Chci energii, chci, abys byla sebevědomá a čím dále lepší. Důraznější a rychlejší. Klopítnutí? Hej. Carrie, když si tam klopítla, zatvářila ses nějak takhle. Neví, jak ukázat takový postoj, který je potřeba. Mám tam vzadu nějaké šaty. Vy si ty šaty obléknete a předvedete mi je. Jste připravené? Jdeme na to, Carrie. Energicky. Carrie, to bylo děsivé. Upřímně, myslím si, že Carrie chtěla z toho mola utéct, když klopítla. Pokaždé, když tam šla, tak klopítla. Asi nejsem moc elegantní. Holka, držíš se moc zpátky. Myslím, že ta nedávná kritika porodců směrem k Jade víceméně jako by trochu zlomila jejího ducha. Jsi moc uzavřená. Stáhla jsem se do ulity. Musím se zase otevřít. Rozhýbej spodek šatu. Důrazněji, Molly. V téhle soutěži jsem zatím neudělala nic, co by bylo úžasné. Chci vidět sebevědomí. Molly Sue se musí mnohem intenzivněji a silněji spojit s publikem. Zakloň se. Pust ty šaty, důrazněji, důrazněji, rychleji, důrazněji, sexy, hlídej si ramena. Vypadáš jako blázen. Gino, musíš jít mnohem rychleji. Máme ve zvyku znervóznět a být plachá a pak se přestanu soustředit. Schovala se v těch svých šatech jako citronový dort a nechtěla nám dát ochutnat. Říkám si, tak jo, Dee, musíš se předvést. Máš první a poslední možnost to udělat. Cítila jsem, jak padám a řítím se dolů. Zůstala jsem stát, ale skoro jako bych dostala ránu do brady. Říkám si, že jsem to celé naprosto a úplně zkazila. Myslela jsem si, že Daniel spadne z mola. Nesmí vám to zlomit ducha. Budeme mít trochu práce. Všechny jste šli velmi, velmi umírněně. Lekce tímhle nekončí, protože vás budou v tomhle hodnotit. A dříve, než si myslíte. Jsme opravdu pod velkým tlakem. Říkám si, tak jo, Dee, tohle tě buď posílí nebo zničí a ty nechceš, aby tě to zničilo. Všechny jsme měli moc špatný den, všechny jsme skleslé. Tohle byla pro mě určitě taková zkouška reality, ale tady nemáte mít špatné dny. Máma je pro mě jako baterie. Ráda bych se s tvou mámou setkala, musí být fakt skvělá. Jo, je úžasná, má artritidu, takže je pořád nemocná. Když ji vidíš, jak zvládá každodenní problémy a nestěžuje si, tak si říkáš, tohle je fakt super ženská. Halo? Moc se mi to líbí, ale chybí mi ta podpora, co mám doma, ta láska celé mé rodiny. Jaký jsi měla den? Dobrý, Je všechno v pořádku? stýská se mi. Já vím, zlatíčko. Já vím, že ano. Je to dobrá zkušenost v dospívání, opravdu. Tak jak to, že to prožívám taky, jsem stará. Už pomalu vyprchává ten pocit něčeho nového a dopadá na mě realita, ale musím se soustředit hlavně na to, abych šla stále dál. Tyra píše, myslím, že tohle nedokážu vyslovit. Jsou tam 2 slova. Gromfadorina, portentosa. Nejsou to taková ta slova, co znamenají něco jiného? Portentosa. Proboha, to je ve Španělsku. Všechny jsme skákali radostí a mysleli si, že pojedeme do Španělska, ale nepojedeme. Tak co je to za slovo? Jade má korektor pravopisu, tak to do něj zadáme. INA. V podstatě to znamená... co to znamená? Lehká práce. Co to bude? Co to asi bude? Je snadný výdělek. Portentosa je tlustý. Budiš k ničemu, tak je to myšleno.
Vanilka, mandle a rybíz. Už pojedeme, holky. Vítejte. Dneska jste v Smashbox Studios, kde se pořádá týden módy v LA. Setkáte se s návrhářem známým jako Jared Gold z kolekce Jareda Golda. Tohle je Jared Gold. Dnes budete předvádět mou jarní kolekci, která se jmenuje Blinka. Je taková psychedelická, jako babuška. Velmi, velmi temná. Budu vás posuzovat já se svým týmem módních poradců. Máte hodinu na úpravu vlasů a líčení, tak jděte na to. Trocha lepidla a tužidla. Náš make-up to jsou černé oči, růžové tváře, skoro jako děvka z minulosti, takové ty prostitutky ze starých časů. Vypadám velmi excentricky a energicky, takže Víš uvidíme. co? To já taky. Musím zazářit, nejsem na tom nejlíp, takže tohle je má šance. Tahle kolekce je velmi zdobná, ale mám pocit, že nám pořád něco chybí, možná nějaký doplněk nebo tak něco. A přinesli nějaký kalich a říkám si, tak jo, poneseme na molu kalich jako nějací kuplíři, tedy vlastně kuplířky, to je skvělé. Návrháři dělají různé šílené věci, aby se dostali do tisku, takže vy jako modelky musíte být připravené na cokoliv. Tohle jsou obrovští madagaskarští syčící šváby. Tyhle šváby už jsme na módních show použili. To snad ne. Budete je muset mít na sobě. To je úžasné. Jsou na řetisku, neutečou. Skutečná podstata tohoto úkolu je zjistit, jak si poradíte s šokujícími věcmi, které vám módní svět může připravit. Vidím, jak se jim hýbou tykadla a taky nožičky a říkám si, pro boha živého. V ústech jsem začala cítit chuť z vratků. Postavte se do řady. Tohle může být vaše jediná šance, jak se předvést, tak uvidíme. Včera jsem to zkazila, musím jít dál, teď mám možnost to napravit a všem ukázat, že umím chodit. Připravit a běžte. Daniel vypadá skvěle. Ta z toho šílí. Furonda má nataženou ruku a to je dost divné. Jdi na to. Jsi příliš rychlá, Brooks, pomal. Brouk pro ní, rychle. Potřebujeme přímo tady Brouka. Dělej, jdeme, to je v pořádku. Není v tom napětí, jedeme, vystupňuj to. Jste úžasné. Všechny to celkem dobře zvládají. Já to nezvládnu. Dej mu pusu. Ne, no tak to dělej je dobrý. pusu. Vášnivě nesnáším šváby. Nesnáším je. Opravdu je nesnáším. Jade využívá příležitosti, aby mě mohla zastrašit. Drž se zpříma, narovnej se. Příliš těžkopádné, Molly. Má toho švába na zádech. Dobře, připravená? Byla jsem trochu nervózní, protože tohle všechno nás vlastně mělo šokovat. Běž. Tahle holka musí chodit trochu rychleji. Dobře, běž. Je naštvaný. Viděli jste to? Vzala si ho do ruky. Dala mu pusu. Líbilo se jim to, moc se jim to líbilo. Jen jsem ho trochu děbla a řekla si, sakra jo. Jade, byla jsi úžasná. Neodstrkujte mě. Dobře, zlato, připrav se. Dej si ho dopředu, dej ho dopředu. Jen klid. Jsem vyděšená. Nezvládnu to a fakt si říkám, že bych to asi neměla dělat. Jdi na to, holka. Dobře, připravená? Ne. Princezno, musíš se dát dohromady, zdržuješ přehlídku. Dej se dohromady, běž. Dobře, připravená? Gino, musíš tam hned teď jít. Musíš se dát dohromady. Když mám na sobě švába, nemůžu se hnout, jsem doslova paralizovaná. Dej se dohromady, běž. Ven. Jo.
Sundejte ho se mě, prosím. Dobře, Joni, to je ono. Gina byla vynervovaná. Co to děláš? Tohle je soutěž. Klidně bych si na sebe vzala 4 šváby. Měla jsem ho na krku. Vítězství ducha nad hmotou. To bylo příšerné. Gina získává cenu za hysterii. Dámy s porotou stylistů jsme posoudili váš výkon a video a máme tu hodnocení. Daniel se pohupuje jako bohyně. Molly Sue chodí jako členka gestapa. Leslie vystrkuje nos. Kerry, musíš opravdu trochu víc ukázat emoce. Jade, sebejistá, svůdná, políbila švába. To se velmi cení. Gino, musel jsem tě fyzicky dostrkat na molo. Ztratila ses a už ses nedokázala soustředit. Joni velmi dobře si pozovala. Furondo, vypadalo to, jako by zvenčila neviditelného psa. Brooke, musíš zpomalit. Neno, myslím, že jsi byla trochu moc švihácká. Sáro, jsi hodně vysoká a musíš to umět prodat, takže rozhodli jsme se, že vítězkou tohoto úkolu se stává Jade. Moc vám děkuju. Říkala jsem si, sakra, jo, vykoupila jsem se. Můžeš si vybrat 4 kamarádky. Samozřejmě Nena, Daniel, Molly, Leslie. Jade a její kamarádky se zúčastní jako VIP hosté módní přehlídky Sherry Bodel v rámci týdne módy. Úžasné. Tohle je tak vzrušující, budeme VIP hosté, už se nemůžu dočkat. Zdravím. Vítejte na týdnu módy Mercedes-Benz ve Smashbox Studios. Dnes jsou tu jen VIP hosté, tak půjdeme dovnitř. Jsme VIP! Jsme VIP! Ta módní přehlídka byla úžasná. Tohle chci dělat. Chodit pomalu před lidmi. Je mi 26 a stále jsem si ještě nesplnila svůj sen. A chci, aby lidi ocenili můj talent. Máš se tam skvěle, Jo, že? mám se fajn. Dneska jsem měla fakt dobrý den, takže... To je fajn, ať se ti daří. Dneska jsem se jakoby vykoupila. Konstruktivní kritika je na místě, ale... ale pěkně mě štve, když moji sebejistotu zaměňují za aroganci. Lidi to tak někdy vnímají, víš? To se mi nelíbí. Pro mě už to vyhrála. Moc si toho cením. No tak, Všeho, co říkáš. mám tě rád. Já tebe taky. Tak se měj. Ahoj. Mám sebevědomí, opravdu mám. Vím, že mám potenciál, ale je pro mě těžké to ukázat. Jsme sami sobě největšími kritiky. Všechny Jo, jsme na je sebe to hodně tak. tvrdé. To máš v životě teda jsem dostala pravdu. velké rány, ale víte, musím se usmívat. To modelky dělají. Nemůžete si stěžovat, musíte se s tím smířit. Já nevím, ale vždycky očekávám jen to nejhorší. A je těžké čekat jen to nejhorší a přitom se snažit ze všech sil. Nezbude mi nic jiného, než si vypěstovat hroší kůži. Tyra píše. Bylo nebylo, žila jedna topomodelka a žila šťastně až do smrti. Pohádka. Takže co jste se tento týden naučili? Chodit. Chodit jako modelka na molu. Někdy můžete během své kariéry modelky na molu klopítnout a třeba i spadnout. A víte, že všechny fotoaparáty začnou cvakat. Musíte vypadat ladně, vlastně padat a vypadat hezky. Takže dneska budeme fotit to, děvčata, jak padáte. Musel jsem přivést jednoho ze svých oblíbených fotografů. Dnes vás bude fotit Tracy. Ahoj, Jsme holky. oba blonďáci. Na molu musíte pořád přemýšlet. Takže když předvádíte pád, musíte myslet na výraz. Tyra chtěla, aby byl v dnešním focení jeden háček. Říkali jsme si, že vám uděláme takovou moderní pohádku. Furondo, ty budeš Rapunzel. Leslie, ty budeš sexy velký zlý vlk. Jade, ty budeš předvádět červenou karkulku.
Molly Sue, ty budeš smutný chlapec. Daniel, budeme mít první černou sněhurku. Páni, jo. Gino, ty budeš šípková růženka. Brooke, slyšela jsi někdy o císařových nových šatech? Jo. Tak to zahrajeme a Rostomile. Kerry, s těmi svými vlasy musíš být zlatovláska. Neno, slyšela jsi o princezně a žabákovi? Jo. Tak budeš ta princezna. Joni, Popelka. A Sarah, Gretel z filmu Hansel a Gretel. Tracy vám ukáže ten pohyb. Uděláte raz, 2. Bude to sranda, tohle nebude normální focení. Běžte se dozadu učesat a nalíčit. Koho děláš? Rapunzel. Chci udělat na Jaye dojem, protože při minulých foceních neviděl, co opravdu dokážu. Při tomhle chci být skvělá. Připravená? Omlouvám se. Raz. To bylo hezké. Výborně, skvělé. Tohle se mi líbí. Jako první fotila Jade, vedla si fakt skvěle a nastavila laťku hodně vysoko a já jsem se začala bát. To bylo fakt dobré, Jade. Úžasné, zlato. U Popelky jsou hlavní její šaty. Raz, 2. Nečekala jsem, že to bude tak moc fyzicky náročné, ale je u toho potřeba spousta síly a sebeovládání. Úžasné. Ty jsi Rapunzel. Proč jsi nechala narůst ty vlasy? Abych získala muže. Teď to vypadá, jako by s sebou jen praštila o matraci. Vážně? Je to tak? Jak se tvářím? Jako praštěná o matraci. Snažím se přijít na to, jak vypadat při pádu sexy. Bude to pěkný pád. Mám před sebou dlouhou cestu a dlouhý pád. Jako Kláda? Jako Kláda. Když padáš, snaž se držet hlavu rovně. Nahoru a dolů. Sáro, ten tvůj výraz, to je jako nafukovací pana. Jo. Máš být Gretel, ne nafukovací Gretel. Moc hezké. Má chůze byla příšerná, ale konec konců nejdůležitější je tady přece fotografie. Trošku víc výrazu. To poslední bylo až moc šťastné, až moc... Byla jsem trochu nervózní, jak natočit hlavu, jaký výraz tváře, jak by měly být ruce. A poslední snímek. Dneska je fakt moc důležité udělat dobrou fotku. Jsi připravená ukázat mi různé tváře? Spoustu. Raz, 2. Podívej se na mě. 3. Během focení si myslím, že musím držet hlavu zpříma a všechny odrovnat a ukázat jim svou osobnost. 3. Víš co, upřímně, kdybych byl tak krásný jako ty, možná bych se taky moc nesnažil. Vypadalo to, že se nesnažím. Myslím, že když se snažíš, držíš to v sobě. Kdybych tě požádal, abys ječela, křičela z plná hrdla, tak do toho, udělej to, dělej! Tohle není křik z plná hrdla. Chci, abys to ze sebe všechno dostala. Musíš vylézt ze své ulity. Molly Sue jsem mohl skoro zničit. A stejně jsem z ní nic nedostal. Myslíš si, že se nesnažím? Já vím, že se snažím, jen mi to nevychází. Možná si říkají, no, to byla ona, víte, 3. focení, teď už by to měla umět. Skvělé. 2. Úžasné. Raz, 2. Dobrá práce, Leslie. 2. Vynikající. Skvělé, dobrá práce. Obracíš oči v sloup a jsi stuhlá jako prkno. Zvládneš tohle? Chci ten pohyb vidět, protože teď vidím jen tohle. To je lepší. Bav se u toho, chichotej se, chci vidět zuby. Dobrá práce. Jo. Když jsem si oblékla ten kostým a učesali mě a nalíčili, tak jsem se opravdu vtělila do té postavy. 2. Úžasné. Cítím se jako Sněhurka, promiňte, černá Sněhurka. Připravená? Jako zpomalený záznam. Z toho pádu cítím kde co. Pokud udělám dobrou fotku, tak tu bolest zvládnu. Připravit? 3. Nádhera.
Daniel byla dneska jednou z mých favoritek. Měla skvělé pózy a vypadala sexy a sebejistě. Úžasné. Dobrá fotka. Má skvělý výraz tváře. Seděl jsem s Tyrou a vůbec jsem tě neviděl přijít. Jak to? Byla jsi v mrtvém To úhlu. není dobře, že? Trochu se bojím. Jay mi řekl, když jsem přišla na fotografování, že bych to měla zvládnout a být dobrá od začátku až do konce. Raz, dva. Raz, dva, tři. Musí jít trochu víc dolů. Na snímku je vidět tvou tvář, která očekává úder o matraci. 3. Teď si prostě spadl. Pomalu. Byla jako... Zase přemýšlíš? Podívala jsem se na Jade, tvářila se kysele a to mě opravdu naštvalo. Víš, co se stalo? Byla to jen technika, nemělo to ducha. Vím, že to umím dobře, vím, že ano, jen se nechávám rozptýlit malichernostmi. Byl to dlouhý den, můžete jít domů. Přečti to. Zítra se setkáte s porotci, pouze 10 z vás může doufat, že se stane příští americkou top modelkou. Jade pojede zítra domů. Brečela jsem kvůli tomu snad 6 hodin. Je možné, že pojedu domů, protože si řeknou, ona se prostě dost nesnaží. Myslím, že mi focení docela šlo. Porota vždycky říká, že jsou příjemně překvapení mým výkonem, takže doufám, že je budu dál překvapovat. Fakt si myslím, že budou chtít poslat domů Jeanu. Ani by mi to nevadilo, kdyby jela domů. Jakmile máme cokoliv udělat, je vynervovaná jako první. V žádném z těch úkolů jsem si nevedla moc dobře, takže se tady držím už jen zuby nehty. Malá dáma, která žila v botě. Vítejte, dámy. Ahoj. Ahoj. Nastal čas provést třetí řez, který nás přivede o krok blíž k té, která se stane příští americkou top modelkou. A naše ceny už znáte. První je smlouva s přední mezinárodní modelingovou společností Ford Models. Dvojstránka v časopise Elle, nafocená světově uznávaným fotografem Gillem Ben Simonem a smlouva na $100,000 s kosmetickou firmou CoverGirl. A samozřejmě naše porotce už znáte. Prvním je známý módní fotograf Nigel Barker. Náš úžasný trenér na molu slečna Jay Alexander. A legendární ikona módního světa Twiggy. A náš hostující porotce Jared Gold. Jared je úžasný návrhář americké avantgardy. Tento týden jste se učili, jak chodit po molu pod vedením báječné slečny Jay. Dnes podstoupíte závěrečnou zkoušku. Vivienne Westwoodová je známá pořádáním módních přehlídek inspirovaných viktoriánským stylem a často nosí její modelky velmi nepohodlné boty s velmi vysokými podpatky. Jsou tak nepohodlné, že když je měla na sobě jedna z nejznámějších modelek na světě, sedla si přímo na molu na zadek jen kvůli těmto botám. Nová modelka v takových botách prostě spadnout nebo klopítnout nemůže. Zavři pusu, Gino, chytáš mouchy? Tak běžte všechny dozadu, tam vám obujeme ty boty. Kerry? Až budeš připravená. Máš čas. Zpomal. Počkej, dej se dohromady, než stoupneš na ten schod. Pozor, abys měla rovné kotníky. Teď můžeš odejít. To je ono. To je ono. To je ono. Pro boha. Další je Sára.
Brooke. Jade. Kymácejí se, ale nepadají. Další je Leslie. Nespěchej. Další je Nena. Nespěchej, Neno, nespěchej. Další je Gina. Slečna Molly Sue. Furonda. Joni. Výborně. Jo, Daniel. Jsi v pořádku? Jsi v pořádku, dobrý? Jsem v pohodě. Zpomal. Au. Tohle je ta nejvíc nervy drásající zkouška před porotou, co jsme kdy měli. Celou tu dobu jsem prakticky nedýchala. Zákulisí. Jen ji drž jí, nohu nahoře. Obě nohy se mi chvěly a třásly. Doktor hned přijde. Říkala jsem si, nevím, jestli to zvládnu. Zkusila jsem svou vlastní chůzi na molu a to bylo špatné. Opatrně, opatrně. Co se stalo? Mám pocit, že mám zraněný malíček. Není tam cítit žádná dislokace. Nejspíš jste si to jen namohla, podvrtla. Jo, podvrtla. Vítejte zpět, dámy. To byla velmi obtížná zkouška, tak obtížná, že si někdo zranil. Podvrtla jsem si malíček. Bolí to, ale i ti nejlepší padají. Pokud zase stoupnete... Tak dobře. No, je tu čas na vaše hodnocení. První je Jade. Musela si obout zabijácké boty inspirované Vivienne Westwoodovou. Myslím, že jsi to velmi dobře ustála, i když si klopítla, zase jsi to srovnala. A vyhrála s úkol pro tenhle týden. Výborně. A políbila švába. Políbila švába? Jen ďobla. Dobře, Jade, na fotkách si měla představovat padající pohádkovou postavu. A tady je tvá nejlepší fotka. Byla červená karkulka. Jade, na téhle fotografii se mi nejvíc líbí, jak ji dokážeš ovládat. Jsi modelka od hlavy až k patě. Vidíš, jak jsi velmi výrazná a zároveň jemná? Ano. Tak dobře, další je Sára. Sáro, ty si na svou nadmořskou výšku už zvykla, zvládla jsi to perfektně. Tady je tvá nejlepší fotka. Sára je Gretel z Hansel a Gretel. Ten záběr je dobrý, máš dobrou řeč těla, ale zblízka vypadáš vylekaně. Tvá ruka vypadá divně. Tak nějak stuhle. Další je Nena. Tvůj výraz postrádal sebeovládání, prostě tam nebylo. Tady je tvá nejlepší fotka. Nena byla princezna z pohádky Princezna a žabák. Tohle je nádherné. Vypadá to, jako by ses vznášela ve vzduchu. Jako celek je ten záběr krásný, zblízka mi připadá průměrný. Dobře, další je Leslie. Říkal jsem si, že jsi jako bůvol v baletních botách. Tvá nejlepší fotka. Leslie byla velký zlý vlk. Líbí se mi ten zlý výraz ve tvé tváři, jako bys říkala, jdu si pro tebe. Nikdy jsem neviděl tak sexy vlka. Další je Daniel. Už jdu. Daniel, myslím, že bylo úžasné, jak si upadla a zvedla se s úsměvem. Skvěle ses vzpamatovala. Tvá nejlepší fotka. Páň. Představovala Sněhurku. Daniel, musím říct, že v padání si opravdu dobrá. Víš, jak pracovat s Padat a obličejem. zároveň si zachovat kontrolu nad krkem a rameny? Nádherná fotka. Díky. Další je Brooke. Jsi jako skrytý transvestita. Tak jo, tady je tvá nejlepší fotka. Brooke představovala císaře z císařových nových šatů. Mně připadá jako malá tanečnice a ta ruka je strašná. Máš výraznou čelist a bylo by lepší ji nevystrkovat. Další je Gina. Skvěle udržuješ rovnováhu, ale ve tváři si neměla žádný výraz.
Měl jsem s Ginou problémy, musel jsem ji vystrčit na molo, dostala hysterický záchvat. Tvá nejlepší fotka. Gina byla šípková růženka. Je v bdělém stavu. Je možné vypadat ospale a nezavřít oči. Mohla jsi udělat tohle. Měla jsi být snivá, ne... Další je Kerry. Než si v těch botách vyšla, řekl jsem, tahle dívka určitě klopítne a spadne. Dobře, Kerry, nafotila jsi. Moc se omlouvám. Co se děje, Kerry? Chtěla jsem být prostě dobrá a bylo to hrozné. Zvorala jsem to. No, doufejme, že ta fotka je dobrá. Jsi zlatovláska. Kerry mi připomíná lehký jablečný koláč. Myslím, že bys měla cvičit a trochu zesílit. Nic drastického, jen zesílit. Myslím, že by ti to pomohlo. Taky by ti to zvýraznilo lícní kosti. Jo. Další je Furonda. Byla jsem z tebe nervózní. Myslím, že to bylo roztřesené. A tady je tvá nejlepší fotka. Černá Rapunzel. Furondo si velmi štíhla, kdybys trochu víc pokrčila nohy, aby vypadaly silnější, možná by ten celkový záběr vypadal... Dobře, další je Joni. Překvapila jsi mě tím posledním pohledem, než jsi odešla. Výborně. Tady je tvá nejlepší fotka. Joni měla být popelkou. Vidíš tu nohu, Joni? Páni. Myslím, že je to báječné. Líbí se mi, jak je ta noha natažená. Jaké to je? Úžasné. A poslední je Molly Sue. Líbil se mi ten odchod po Rychlý špičkách. odchod. Utíkala po A špičkách. tady je tvá nejlepší fotka. Molly měla být smutný kluk. Snažím se najít jiskru v tvém oku. Musíš být sama sebou, nejen nádhernou ulicou. Všechno prozrazuje napětí v tvém nose. Tak dobře, nastal čas, aby se porotci poradili a až vás zavolám zpátky, oznámím, která z vás bude vyřazena. První je Molly Sue. Molly Sue je taková prázdná. Nevyzařuje z ní žádná Na osobnost. téhle fotce se mi líbí ta oboupohlavnost. Jade. Jade je vlk v šatech červené karkulky. Tahle fotka se mi líbí ze všech nejvíc. Daniel. Myslím, že Daniel je hvězda. Daniel vypadá báječně. Byla jednou z mých favoritek na molu. Spolupracovala velmi dobře. Vidím, jak se směje, i když jí to bolí. To znamená, že to hraje jako správná modelka. Brooke má v sobě něco zvláštního. Je to všechno špatně, ale vlastně dobře. Musí se naučit ovládat pohyby. Myslím, že má vybavení top modelky, ale já chci vidět i její osobnost. Furonda. Tady vypadá jako rozmáznutý hmyz v Petriho misce. V Petrově misce? V Petriho misce. Kerry. Je tak trochu jako z katalogu, ale nemyslím si, že by to byla dívka na molo. Ale je velmi tvárná a umělečtí maskéři, fotografové a klienti by mohli mít rádi někoho jako Kerry. Leslie. Určitě potřebuje další trénink chůze. Tahle fotka Leslie je velmi sexy, ale musí působit trochu víc jako modelka. Sára. Tahle fotka není hezká. Sára je nádherná dívka, opravdu je, ale začínám cítit menší neohrabanost. Věděla jsem, že jsem hubená, věděla jsem, že jsem divná a využila jsem to. Gina. Vzhledem k okolnostem si myslím, že je to hezká fotka a to je asi tak všechno. Tohle je hrozné. Má hezkou tvář, ale je na ní vidět, že se necítí moc příjemně. Joni. Myslím, že její chůze byla nejlepší. Obula se do toho. Tohle je skvělá fotka. Ale jako modelka musíte umět nosit různé účesy, ona tohle neumí. Už je nám jasné, kdo půjde domů? Stojí přede mnou 11 dívek, ale já mám v rukou pouze 10 fotek. A tyto fotky představují těch 10 z vás, které zůstanou v soutěži o titul příští americká top modelka. První jméno, které řeknu, je Jade. Gratuluju. Pokračuješ v soutěži Amerika hledá top modelku. Díky. Další jméno, které řeknu, je Daniel. Hlavně opatrně. Gratuluju. Tahle fotka je naprosto nádherná. Děkuju. Brooke. Joni. Molly. Porotci nemůžou zjistit, kdo jsi. Kdo je Molly Sue? Další jméno, které řeknu, je Sára. Furonda. Velký zlý vlk Leslie. Další jméno, které řeknu, je Nena. Gratuluju. Pokračuješ v soutěži Amerika hledá top modelku.
Gino a Kerry, pojďte sem. Mám v rukou pouze jednu fotku, což znamená, že řeknu jen jedno jméno. Dívka, jejíž jméno neřeknu, se musí vrátit do domu, zbalit si věci a odjet. Začnu u tebe, Kerry. Měla jsi 2 nádherné fotky. První energická, druhá energická, třetí A smůla je, že dívka jako ty, která není zrovna moc vysoká a ani nemá proporce modelky, musí být téměř perfektní. A pak si skoro spadla z tohohle mola. Gino, proč se usmíváš? Snažím se zůstat pozitivní. To je zajímavé, protože porodci si říkají, kdo je sakra ta holka. Je tichá, zdá se zmatená a pak je dnešní fotka přinutí říct, proč je tady. A někdy, když si porodci myslí, že nevypadáte úplně nejlíp, možná by tomu mohla pomoct vaše chůze pomolu. Ale ani jedna z vás v tom nebyla dobrá. Gina. U top modelky nejde jen o krásu a nádherné lícní kosti. Musí přijít do místnosti, omráčit dav, ukázat jim, kdo je. Gratuluju. Pokračuješ v soutěži, Amerika hledá top modelku. Díky, Kerry. Díky. V hloubi duše jsem si myslela, že tam bude moje fotka, fakt jo. Gina je v šoku, myslím, že předpokládala, že půjde domů. Musí se bránit, protože nikdo jiný to dělat nebude a musí si věřit a nenechat Jade, aby ji převálcovala. Je určitě těžké tyhle holky opustit, ale taky to znamená, že se vrátím domů. Soutěži Amerika hledá top modelku uvidíte. Janice dává tvrdé lekce. Vítejte v hodině pózování Janice Dickinsonové. Při výuce Nechci slyšet, co mi řekneš, ale pokračuj. i mimo ní. Sklapni potvoro, v mém portfoliu si mrtvá. A Gina najde sílu postavit se Jade. Říkáš, že je ti mě líto? To mě je tebe líto, vůbec nic nechápeš. České znění připravili Lucie Zedníčková, Jana Musilová, Tereza Grossmanová, Kateřina Horáčková, Mendlová, Jiří Valůšek, Tomáš Sager, Luboš Ondráček, Dana Krejčová, Petra Matějková, Rostislav Lancman, Jan Fiala, Klára Vrtalová, Patrik Zelenský, Anna Friedmanová, Kristýna Pavlíková, Lucie Donátová, Jaroslav Richter a Jiří Kubík. Ve studiu brněnské soukromé televize vyrobila FTV Prima, společnost s ručením omezeným 2011.